Ahoj, já vítám vás u dalšího pokračování ze série Hobo našeho města Praslav. A tady k bezdomovecké vily. Snajpe. Sedl. Každopádně stala se nepříjemná věc. Minule jsem tu už tak pobíhal, raboval, prohlédal popelnice a pak jsem se tě převlíc a zmizel mi ten extra super trooper kabát. Takže začínám opět mrznout, což mám opravdu radost. No, nedá se nic dělat, jinak jsem celkově v pohodě se statama. Hele, kamo, jsme u toho, dej mi trošičku morálky, tady napřed to, nakrmit, teď ne, interakce, morálka, zbližování, skákej, nemám, máš smůlu, nebude skákat. Takže, máme zajít ke Crazy Moose s tím rumem, no, ale já už jsem trošičku pogooglil, já smrdím. Ne, nesmrdím. Smrdil mi hadry? Ne, nesmrdil. Tak ty? Ne, ty nechceš píko. Ne. Pogooglil jsem ty satanisty, protože ty vole už zmačkám F-ko, ty jak Ikarusu, já jsem úplně zblblej. Točím několik her, každá jiný ovládání. Já googlil a našel jsem ty satanisty, protože už mě nebavilo a je to v takém místě, který mě ani nenapadlo. Když jsme u toho, já se tady porvu. Nejspíš. A ukážu vám ještě jedno místo, o který jsem taky nevěděl, co je. Nechci zahrávat, tak pojď se bránit. Podeřit. Tak, super. Já bych měl mít... obnovit HPčka a ranař. Mocný úder. Tak to ještě nemám, ten park. Táhni se ráči, dej mi prachy. No, 74 pětek. Tady je totiž ještě další věc. Stanislav Emil, paráda. Evidentně kolega, nebo můj kolega ne, ale kolega satanistů. Měl jsem náhodou nějaký nedávno zlatý kříž. Myslíš nějaký obrac? Aha, tak tohle jsem ani nevěděl, já jsem myslel ještě jiný satanisty, tam se dostaneme. V pohodě. Hele, ne, prosím, normální pozlacený, kámo, jestli ten kříž není obrácený, tak mi to vůbec nezajímá. Dík za pomoc. Co podnikáš? Rituál. Ne, dík. Ne, takže dobrý. Odejít. Každopádně je zde další satanistický kříž. Ty vole, furt mačkám F-ko. Máme vyšší ceny 4. A takovým způsobem jsem přišel o kabát, ale já jsem se ještě vyzlekl. Tak, beru vše. Zas R-kem, ty musíš se na to zvyknout. Teď jsem zrovna dohrál Ikarus, takže říkám, je to pro mě trošičku boj. No, ale co vám chci ukázat, je jiné místo. Tady taky ne. Ale to místo se nachází tady. Několikrát jsme tu byli. Stokrát. A nikdy... Počkej, nevykrádal jsem náhodou tady to auto? Ne. Já jenom přemýšlím, kde jsem mohl ještě nechat ten kabát. Jo, ale... Vidíte, tady jsem zrovna byl rabovat. Tady jsem byl rabovat a ten kabát by jedině mohl ležet někde tady. A není tu. Ani v popelnici jako na zapálení. Prostě pruser jako mraky. Každopádně tady je blesk našim satanistům. A konečně se posuneme questama dále. Tady si myslím, že jsem to procházel, ale tu nic nejde. Tady satanistický oltář. Krásný. Tak, a jdeme mluvit, ještě se s ním mluvil. Marty, co je za... Co bys chtěl... Jak je... Kde ho vidíš? Ty vole, tak jsou slepej. Co bys chtěl za zlatý kříž? A vy vidíte zlatý kříž? Vysvětlit to teda nejde. Ještě tady máme někde jeden satanistický oltář. A nevím kde. Ty vole, kde? Kde jsi viděl ten zlatý kříž? Tože já jsem asi blbej. Dobrý, čus. Co bys si za ten zlatý kříž? Na to bys neměl kamaráde, ten by stál moc. Kradli dokonce dvakrát, možná si nedal. To určitě přeplatím. Nebo o penězích. Pro mě vůbec nevím, já mluvím o nejdražším, co máš, o tvojí krvi. Kurva, co bys chtěl z mojí krvi? Musím pokračovat v výzdobě této svatyně, satan si to žádá.
Spoklesla krví, ano. Sakra do hajzlu, to je hrozný místo. Je to na tobě. Mám zde prázdné flakóny, když jich naplníš pět, když bude tvůj. Si musím promyslet. Není kam spěchat, satan je trpělivý. Zloděj jde se, Pokud to je jediný způsob. Aha, dobře, do toho. Uvolně, prosím, tady se posadí a už postanu o zbytek. Aha. Ber další. Ne, to by zatím stačilo. Tore nestro negro tore, tore nestro tore negro tore. To nejčipne, ani trochu. Aha. Odejít. Máme lékárničku? Máme. Máme kolik? 90 HPček a máme mast. Máme mast? Počkej, co tady máme za quest? Krvavá příležitost. Krve, 30, 60, 90, 120. Hele, máme 90. Já nemám lékárničku, že bych zaběhl koupit lékárničku. Obchod je kousek. A evidentně už mast taky nemám na léčení. Plus 10 vitalita. Mohl vypráskat ty obvazy, kterými jsou jinak prdu. OK. Ečko, jsem další odběrem. Další, další. Zatím stačilo. A využijeme ty bandáže. Co to používá? Jo, kolečkem, dobrý, 10, 30, 40, 50, stačí, hele. Mluvit, jsem tu dalším odběrem, posadit se, ber další, když už si to narazil. Pět pěti. Jakorát pobízet, blablabla, další lavičku, to zatím stačilo. Tak to bylo, to by bylo pětkrát lavička krve, co můj kříž? A dal jste obchodovat. Super. Takže, to jsem ani nevěděl, že budu larvat tolik krve. Já si asi zaběhnu a koupit stejná lékárničku tady kdo. Do. Tady lékárna za rohem. Ty vole, ještě do toho sněží. Takže nemám život a ještě budu mokrý a já se na to vykašlu zvysoka. Doufám, že v lékárně budu mít lékárničky a ne ty vole jenom. Tak to skákání mi nepomůže. Kde se lezou ty lékárničky? Tady, lékárničky, lékárny. Nákup ty vole, lékárničky. Tak, doplníme si aspoň. A 70, to bude stačit pro začátek. Takže bychom měli mít zlatou sadu. Máme zlatou sadu. Takže, teďka, to vezmeme tady rovno ke Crazymu. A pak to vezmeme k farářovi. Páterovi. Super, žebra, díky. Kafičko, díky. Díky za kafičko, energie. Ty vole, a to mi vycucalo z energie jako prasa. Znamená, že to mi zase dalo otravu. Kašlu na to. Máme energii, to je důležitá. Potřeboval bych nějaký rádia, jenomže sníží a chce se mi zase na ten sníh. Questy. Mučedník, jasně, to by se měli, čorka biznis, to je na Žižkově a ultimátum, vrát se ke Crazymu, je to tady, počkej, jo, dobrý, já už si myslím, že hledím na blbý místo. No, mohli bychom vlastně se po cestě stavit do Součka a tady za pánem, a dobrý. Vlastně Souček, odejít. Tak nic. A ty mi dáš? Ty mi dáš? Chceš něco? Taková mladá holka, taková drsná. Naschle, ale rozloučila se pěkně. Tak, Monty. Ty bys mě mohl... Uči mě, ty už neumíš co.
Obchodovat, co tady máš? Nic zajímavého, pokec. Víš, časáky, nic proti ním. 20. Vychází zase přichází. Tak, co máme pro Montyho, teda za úkol? Magazíny. Hele, Playboy, jedenkrát, spacitel, utlý časopis. To je. Dobře, tak to bude muset do mého stánku. Legendární whisky pro Zachyho bude hořet. Nebude, dát krizi mu legendární whisky. Budem hořet. Tak, ty vole. Co čumíš, jak vyrovnámíš, zanes to Zachym. Za tohle něco dám na oplátku, když jinak nedáš. Čapka jedna důvěra plus 10. Na výpravu. Ty ještě něco umíš, neumíš. Hele, dobře, čapka, dostali jsme čapku a co ta čapka umí? Odolnost mráz, odolnost promáčení. Charisma, obrana, charisma. To není vůbec špatný. Ta není špatná. Dáme si čapku. A ohřejem se, ty vole, chtěl se jít zubarelu a to byla popelnica. Tady. Tak, hodíme tam jednu igelitku, ať se jí zbavím. Osušíme se, zahřeme se. Tady by měla být trafika, podíváme se, jestli tam útlý časopis, pokud je, zaběhneme hned vyřešit k Montyho. Hoř a zhoř. Tak, já teďka potřebuji načet 3 dobrých 15 000 na lepší jadry. Na další. Jo, pojď, ty vole, co je, pojď se být. Jak to, že nemám ty vole dvakrát úder za sebou? Jsi zbídačen, lepší zbídačen než okraden, popravdě. Ta stovka za tu lékárničku mě bude míň bolet, jak kdyby mu měl dát třeba litr. A jak to, že byl najednou tak dobrý, ty vole, mám obrana 44, teď. No, tady by mohl mít obrana plus 11, ale zase přijdu o teplotu. Jako jo, no. A nic, tady dáme lékárničku jedno. Šopneme si lékárničku. A jdeme hledat trafiku. Tadyk. Jo, jako furt lepší. Vemte si, že on teďka u sebe 2,5, on by si vzal litr, ten šmejt. Hned jsem u vás. Nákup. Máte útlý časopis, ano, super. Díky. Tak to hned odneseme, tady bychom mohli zkusit zafárat, jak poběžím zpátky. Ty vole, kam jsem přišel? Jo, dobrý, hele, OK, jsem doma. Tak, ohledně čas časáku, nabídnout časopisy. Věnovat. Je to stačil jeden. Potřebujeme Montyho nebo Crazyho do toho Crazy. Monty ne. Crazy jo. Crazy, 100%. Prosba. Aha, Crazy už asi víc neudělá. No, Montiáku, máš tu ještě něco pro mě? Jasně, proč ne? Ukáž, co má. Ale. Dneska už jsem dělat. Pokec. Blablabla. Ty máš z náladu. Ty máš balé cigáro důvle plus jedna, ale dobrý. Seru na něj. My potřebujeme... Já se potřebuji převlít do smradlavých hader. A
to do tohohle. Zase tolik nemrznu a jdeme to tady prohrabovat lehce. Jestli zajdem, najdem něco zajímavého. No, to by bylo, já ještě přemýšlím, já už, když už jsou tu, tak to tady foukneme pro nějaký hadry, Grayskovi. Ne, nepůjdu. Ale jo, stavíme se Grayskovi a s tam poběžíme rovnou k Páterovi Fáterovi, nebo jak se jmenuje. Páter Burian. Já se tam zrovna ohřeju a zkusíme ještě požebrat. Tak to by bylo, to, další prosím na řadu. Zrovna na nějakého idiota bych narazit nemusel. Jak říkám, tak to řízneme tady, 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 tady a jsme tady. Parada. Hele, nemáš tam ten kabát náhodou zpátky? Nemá, hej, tak ten kabát mi sere. Obchodovat, to si vem. To si vem. To si vem. A zbytek ti ještě to hledám. Nemá nic zajímavého. Rejsku, rejsku, ty seš kopito. Tady nic. Takže my potřebujeme běžet tudyma, tadyma. Nemám náhodou tady někde vykrást. No to už jsem udělal pro toho Bonda. Sběratel, doktor krásný, OK, značková elektronika pro Bonda. Dobře, takže kde to máme? Já si myslím, že by to mohlo být po cestě. Kde mapa, prosím. Jop, tady v tom skladě. Takhle, takhle. A to by jsme mohli, když jsme tu, zase ať se nevracím tam a zpátky, jak kopit to jelito. Takže to bude tady v tom a je tady je sud. Tak to využijem a jdeme se zahřát. Dobrá, máme ideální teplotu a kde to je? Jo, tady, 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 tady. Ečko, a kde to může být? Pane, prosím vás, já hledám nějakou elektroniku. To bude asi ono, že? Můžete jít ven na chvilku. Prej vám tam něco kradou. Mohl byste si pohnout, tady kafe bych si dal. Tady papapá, odenko na střední. Tam se vám taky podívám, jestli vám tam nevykradli náhodou. Tam, ano. Výborně. Hodnej. Tady nemáš co dělat. To jedeme. Prostě ta hra vás s váma vyjebává. Normálně by tady zůstal 10 minut. Ne, tohle. Pam, pam, pam. A vezmu si obvazy, protože si je budu potřebovat. Teďka se vyléčit, díky. Snickersku si nech. A já se ti podívám ještě tady. Jestli náhodou vám to někdo nevykradl. Energeťák se hodí, obvazy se hodí. Pecka. A tepláky kyselu. Takže jsme splnili víceméně dva úkoly v jednom. A já mám 10 lékárniček, takže se aspoň vyléčím. Paráda. Ještě tady je někde ten jeden oltář. A ten jsem zapomněl, kde je, jestli jsem to vůbec viděl. Každopádně to mě až teď tak netrápí. My potřebujeme běžet za otcem Burianem a za Bondem.
Tak. Pátere, počkej, Ečkem se tam vleze. Bam, ukradené klenoty. Axinu poslouchám, klenoty jsou na světě, podařilo se mi je vypátrat a vykoupit. Tady přezměte, nesu špatné zprávy. Jasně, já jsem čestný člověk. To je neuvěřitelné, ani jsem nedoufal, hotový zázrak. Budíš pochválen, synu, já vím. Rád jsem pomohl. Důvěra plus 20. Uhu, paráda. Na sobě, prosím, přijmi moje požehnání. Děkuji, oče. Uč mě odhodlání plus 1. Jo, dobrý. Synu si, jeho ovečka, i tvé nejsi bouři, si na to upamatuj. Pastýři, nikdy nenechávej svoje ovečky. To je svatá pravda. Budu to mít na paměti, otče. OK. Nepotřebuju nic. Potřebujete něčím pomoci momentálně? Ne. Král bezdomovců. Sympatická tradice. Pamatuji ještě? Mělo král žebráku. Nevím si, čím si to vysložil, ale prý mohu hlasovat pro jednoho bezdomovce. Cože, já měl za to, že hlasovat mohu jen uctíhodní bezdomovci? Inu, navštívil mě starý Herold a řekl mi, že můj hlas bude platit také. To jsou mi věci, pane jo. Prosba. Kandidu volba žebráku, dáte mi svůj hlas? Nevím, komu jiného bych měl udělat po tom všem, co jsi vykonal, takže můj hlas je tvůj. Děkuji velebnosti. Děkuji. Super. Takže, když se podíváme... Máme Crazy, získal. Máme od Crazyho jeden hlas. A máme od Buriana jeden hlas. Paráda. Teďka od Bruna. Bruno je na druhou stranu, nenechte se zmást. No já se ještě zahřeju u sebe v příbytku. Skoro si nedá zapalit tady ohýnek. Ohýnek, tady si to jenom prohrabovat. Teda, ahoj slečno. Tak, tady si zapálíme si tady k haraburdi. Akrát bych prosil haraburdi. Ona by stačila jednou. Asi jo, ale to je jedno. Zahřejeme se a běžíme, já bych se mohl stavit na charitu, jestli tam nemohu nějaký papáníčko pro nás. Ne, že bych ho potřeboval. Že já jsem si dal ty lékarničky, idiot. Dobrý srán, 20. Takže. Teď bych mohl prodat nějaký rádia. Protože už to chcou ani do mě kupovat, kvůli jsem jich měl. Tak, Antone. Bys dal nějakou prácičku? Když jsi ještě nekončil posledně, dobře, měl bys nějaké autorádio na prodej. Autorádio, díky. Uč mě, zpět. Prosba, zpět. OK, a co mám za úkol, ani nevím. Já nemám ale úkol od něho, ne? Už snad. Čorka bys nestavil svět ve službě. Kardinál. Dobrý, nemáme svícen třikrát. Kdo to udělal? Proč? Souček nemá nic pro Meissnera, kabát. Medvědův zpátky v sedle, Medvědův kabát, Mojzerovi trable. A zakázka v lupačka. Jo, aha, dobrý, tak to je asi ono. Pane, já jsem teďka ukradl elektroniku, nechcete ji? Ne, ale dejte mi za ní peníze. A dežodorant. Co zapomeň. Já jsem to nešel. Tak, lupačka, zdařilo se jo, tady to je rezadlup. 2 kila, paráda. Díky. Prosba a pak klíče na zbýt, díky. Uč mě, prvnujme si oceán v zámcích. 1. Jak to jde? Okolám z gipsu, se to zahojí. No a co chceš? Jo. Prachy, ty vole. Obchodovat. Sluchátka, dám ti otvírák, kup si, otevři si pivo. Tak, co ty? Díky. Rum, to se vyplatí. Tak, Bruno, co ty, pokračovat? Ježíš, doufám, že zase nějaká buzerace. Hele, nechtěl jsem to říct na plnou hubu, ale začíná mi se rád. Slyšel jsem, že zase vyběra... Jako poslední varování, pokud si nebudeš pokračovat, tak jsme spolu skončili. Prosba.
Kapesný, já dej mi aspoň kapesný. Díky, díky. Díky. Uď mě. Já ale teď jsem žádný nevybíral, takže ta kabuzerace, samozřejmě z jejich strany, ne z mojí. No, takže tady ještě se stavíme pro kšeptík Antonový. Pracíčka bude mi vyřízená. Znamenitě, zastav se někdy zakázku, spolehni se. Nějakou pracičku, bon mi zkazuje, máš tip, co se za, jo, dobrý, super, ty už jsme vlastně vyřízení, a tady jsme vyřízení, takže Antonovi už jenom prodávat rádia, mám vůbec ještě nějaký rádio, to bych mohl prodat u Barona případně, ale asi už jsou bez rádí, mám tu traverzu, křeslo, ne, vypadá to, že rádio už jsem všechny prodal. To vypadá, že tady jako Bruno. Ahoj. Bruno, ty vole jako. To nevím, co se stalo, ale já jsem teďka nevybíral žádný výpalny. On to mi říká, že máš ty. Klidně, jedná se přišlo obytném domě. Jdu na to. Kde to máme? To bychom mohli ještě taky sfouknout. Konspirace, zakázka, vloupačka. OK, kde to je? Na rohu. Tam na rohu vrákosí. Tak, co tady? Ty vole, začíná nám večer. A, tak to už asi nestihnu charitku. A to nestihnu i tu vloupačku, ty vole. Já furt drožinám, hej. No, s babíkem na tebe seru, kuknu na prodej. A tady nebude nic zajímavého, ale by se vysprchoval a toaletu, jasně, vykoná za 10. Můžu dostat z charity. Já jsem tě dal jídlo, dal jsem oblečení. Jsou já debil. No, každopádně, teďka tady dole obchod s tím právě outdoorovým oblečení. Ty vole, tam jsou hadry, ale to je 7, 3,5, 7 tisíc a víc. Ale minus, ty vole, snad bych byl na minus 200 nebo na plus 200, ty vole, s mrazem. Myslím v tomhle bytě. Může být. Jiný vstup tu není, že jo, si myslím. A je. Ještě byl tak šikovně označen. Dobrý den, pane. Dobrý den, pane. Paráda. Hele. Sedačku si nech. Hned to neseme zpátky. A máme další úkol. No a já bych se ještě mohl přesunout v rychlosti. Ty mi dáš prachy, nedáš? Tam mi nedá vůbec. To zlá holka. Tak, super. A žvrat, díky. Cigáro 40. Bonde, pojď. Máme tady pro tebe vloupačku, lp, 67, díky, uč mě, o zámcích, jenom 4 kila, ale jo, super, zajímavé, uč mě a zámky, povýšen, mistr. Takže, zkusíme ještě tady skočit se tady, jestli pro nás nemá prácičku, jinak pošle rovnou zpátky, ty vloupačky, jak už umíme ty těžký zámky, hele. Někdy to není až tak rychlý, ale vždycky to jde bageta, další jídlo, ty. To jde samo. Vyřízená, spolehni se. Tak, už jsem tady zpátky. Byla rychlost, že? Vyžaduje 10. Aha. Takže já nemůžu u něho tolikrát, to se si ani nevědomil. No, dívej se. Já si myslím, že zaběhneme na nádraží. Splníme tam ten questík. S kardinálem, jestli už teda bude tam ten slízlivej. No a já zkusím ještě po cestě vyčorovat nějaký auta. Co chceš? Prachy. Dívej, jak pěkně dávají. Hele, a kdybych si dal tu šiltovku. Tup, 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 tup. To je charisma, že? 42 rům, ty vole, ona viděla, že jsi slyšný člověk. Jo, jo, dobře, tak co? Další 40. Myslíš, že tě nevidím? Ty vole, teď tam nebyl ten policajt. Já se naspawnul úplně z ničeho.
Nic. Hele, počkej, ty už budeš zavřený, že jo? Ty dáre, báku jeden. Anatoli. Pak, jinak jdu po králici, super ty vole. Díky, mám nějaký rádia, pokud máš zájem, dobrý, blablabla. Může jít, je tvoje zboží? Sluchátka? Bunda, hele, odolnost mráz plus 25, ale tam to je lepší. I když já mám kolik, nabídnout kšeft, konvíc se zapade, to ti dám, protože mi zvedám důvěru, vysavač, sluchátka, zapalovač ti nedám, a šperk taky ne, 71, učí mě promluvit si o kšeftaření, merkurky. I když já ty hadry, teda ty věci, a kolik má tahle bunda? Mráz, 12, 21. A tahle má... Co to bude? 25 jsme říkali, že no. To zase asi není taková výhra, aby za ní dával 2 litry. Hele, sorry kámo, naser si. No, takže bychom měli vyřešit za nějho dalšího. Ty vole, už zase sníží, já se na to vyseru. Splníme ten quest na tom nádraží. A já to asi vezmu do bejsky, kde si nějakým způsobem urovnám staty, přespím. Už není kam chvátat, teoreticky osuším se, počkáme, až přestane sněžit. Tady takový ty věci a vrhneme se pak rovnou do další epizody. Ty vole, tady ten dement, uhní krávo. Tak ty prážek dává od nás. Tak tady jsme na nádraží, já to vezmu rovnou. Tady kdo od toho vchodu? Tak pane, pojďte si hrát. Nebudem si hrát na šermíře a já vás zapíchnu. Tak, výborně. Prachy, prachy, dej mi prachy. Dej mi šálu, ty vole, ona je teplejší, no, už je minus 12. To je ten problém, já teďka tady chvilku pobudu. Tak, kardinál, jak ty prás, Jenkinem. Já se pěspěřuji, že celý spackal ten pitomec. Pepic s tou svojí medovinou. No vida. Ano. Dívám se, co je zač. Já to beru. Kvalitní vodka. Důvěra plus 10. Mám nějaké informace o to ušetřování, nějaké novinky. Už nemůžu najít další případy. Okášek se dozvěděl možná až moc. Souhlas. Na to se napijem. Až do dna. Ty vole, ne. Uč mě. Ty už nemáš co. Prosba. Kolik jsem se ožral, ty vole. Hů, dobrý, na to se napijem a nenapili jsme se. Takže tady kardinála máme relativně zatím vyřízenýho. Běžíme ještě dolů za Jenskinem. Toho vara ožralý je tadyk. Zarborček je. Tak by se probudil z noční můry. Ale zmenujeme se, nepřibližuj. Byl jsi dobře sešetovaný, tomu potvrdit. Kardinál pověděl, že jsi v podstatě zachránil ty. Merkurky, ta baterka zapalo. Tady je neskonalo věku, super, může se tyhle napudrovat, nebo ta baterka, no. To musel být, ale díky. Inber. Chci do těch přestat kouřit. Já si ti poradím. Já nekouřím taky, takže v klidu. Úkol dokončen, Jenský může se na něco zeptat, ptej se. Zachytý a kardinál, proč víte tolik úsilí, aby se postarali o tuhle komunitu? Je to úplně jednoduché, kdyby se na ně nestarali, tak nejspíš pomřeli schoulení u zdi. S 5 promilema, no. Celý ty. Nesnali by nic, jídlo, oblečení. Aha, to dává smysl. Snali si v šoku. A kult alkoholu, ten myslel Zachy s kardinálem. Měl to být prdel. Tak se to stalo tradice. Zachy je nejvyšším biskupem. Žehnej mu Liehova, buď vypálen až na věky. Amen. Jinak všechno v cajku je tak docela dezola potřebová. Tefá. Církev roste, ale neuživí si. Tím omrně musí začít taky makat. Co? Co na tom? Bude jíž něco ty lemply. Blablabla, jakej, ty nejsi úplný lempl, co kdyby si našel chlapy na exkurzi a ukázal jim co a jak. Jak se fárá, jasně. Tak mi někoho přiděl, standíka a nestradil, sám by se domů nevrátil. Neboj. Prosba. Rahola, Věnskin.
Výchval mě před kardinálem, láhev, drahola, výchval mě před kardinálem. Ty vole, tak to budu muset teďka obchodovat, ale on má porňáč. A za kolik? Za 48 minut. Ty kokos. Tak to se vyplatí. A kardinála potřebujeme do hlasování. Ne, Tonda, Zachy, Ferenc, bezprizorní, Mojzer, Bruno. Bezprizorním nevím, to bude podle mě Baron. Instruktor, příkladný nález, třikrát. Ještě se tady stavím a tím to ukončíme. Já si myslím, že tahle epizoda byla opět zajímavá, splnili jsme toho dost a dost už se nám daří. Zachy, no ty vole, dala bys musí vlát vlastně nic. Uči mě, tak to budu muset napřed plnit. Pojď ty. Dej si odchod. Pepiček. Dobrá, hele. Asi to bude muset udělat jinak. Já tady přečkám noc, já to tady vyrabuju. Nachlastám se negreťáku, no a budem pokračovat rovnou tady s Tondou. Nebo jak se jmenuje? Asi Tonda. Ani to tady napsali, pro jistotu. A půjdeme rabovat, no tak jo, tak díky, že jste se dívali, doufám, že se na to líbilo. A já se u dalšího pokračování těším, ahoj.